Čau všichni, tady Kuba z Trackmana sekce Subi a dneska tady mám s sebou tuhle tu krásku. Je to základní deska Strix Z270F Gaming z edice Republic of Gamers. Tato deska umožňuje připojit procesor Intel 7. generace Kaby Lake. Co se týče ramek, tak disponuje klasicky 4 sloty DDR4 paměti. Pro ty nejnáročnější gamery je tu možnost zapojit až 2 grafické karty v režimech AMD Crossfire nebo Nvidia SLI. O zvuk se tu stará zvukovka, která poskytne kvalitní až 8-kanálový zvuk. Teď se konečně dostávám k jedné super věci, a to je RGB osvětlení AuraSync. To vám umožňuje nastavit podsvícení v jakékoliv barvě a ti z vás, kteří již vlastní nějaký komponent, který funkci Aura podporuje, tak se dají všechny barvy synchronizovat a váš celý stroj bude zářit v celé vaší oblíbené barvě. Pokud patříte mezi běžné nebo více náročné hráče, tak tuto desku, jejich cena se pohybuje kolem 4800 Kč, mohu jedině doporučit.